všem zaměstnancům školy, kteří se vám taky podílejí. Doufáme, že se vám naše představení bude líbit a teď už můžeme jít na to. Krásnou podívanou. Kdo má fotky v konce
Nezájem. Půjdeš se mnou zatancovat? S tebou. Poznala jsem ho jako šikovného chlapce. Na tom hláze toho nejšikovnějšího. Při muzice vždycky do něj něco vyjde. Stane, zůstane sedět. Já bych skákala až ke srovu. A na tebě mě tohle zamotla hlavu. Mě? Tahleta? Mě by se tady zamotla hlava, ani bych tancovala s čertici. Cože? Cože? Kdo je to? Kdo je to? Podíváme se. Tady to, podívejte. Kaj kousek. Názveme bubna. Vaše znamení, to znamení. Frajerie. Také hezké holky a žádnou nechce. A co když neumí tancovat? Tak to jdi zkusit. Vyzvám předsed některou z vás tanci, ne? To je já, jo. Třeba ti dá taky košem. Tak to neříkej ani jako vtip. Tohle je mimořádná práce pro nás. Však nejste tak nemohoucí, jak čerci z takové kategorie, ne? No, vypadáš dobře a dostaneš do pekla za každou cenu, rozumíš? Holky, holky, vy jste unavní. Když jsi se mnou do tancova? Nezajem, divinko, nezajem. Promiň, já nevěděla, že umíš tancovat. Co jsi to řekla? Já že prej neumím tancovat. Lidi, slyšeli jste to? Já že prej neumím tancovat. Tak to ti teda předvedu hudbu, nějakou pro mě a pěkně svižně. Krasavice, jedna ještě než druhá, kde se tu vzali holky? Oh, neměl bys se radši zeptat, kde jsi tu vzal ty? A kde to jsem? Pekla náčku, pekla první kategorie. Vy nejste holky nejen samá krása, ale ještě samá legrace. To se jen tak nevidí, ať jsem kdy jsem s váma se zjapančuju rád. Vždy to neumíš, ani nevíš, kam se se svou tanečnici domotáš. On ani za to nemůže, když chodí s nosem takhle nahoru. Tak nevím, kam šlapé, že? Tak vy nepřestanete provokovat hudbu nějakou pro mě a pěkně svižně. Jenže u nás v Vádečku tady trošku jinak.
hlas. Tobě se líbí můj hlas? Ano. Tak já ti něco povím. Hajdula, fajdula. Tak to bylo, tak to je, tak to musí být.
zrcadlo nemá svou tvář a chtělo by mít. Opičí se po každém, kdo mu vyjde vstříc, ale navždy zůstane přehlížený. To je správný trend. Muzik je taky kde koho přehlížel. Vosku Kájo, stan se z tebe zrcadlo. Hajdula, fajdula. Hajdula, fajdula. Jak to, že se to nepřeměňuje? Asi to nejde, bát, asi jsme se spletli. Asi je opravdu nevinný, když na něj nepůsobí ani zařekávadlo. Ale přece černě přinese do pekla nevinného člověka. To je nás moc těžký, podej mi takhle. Udělej mi zkoušku pekelným ohněm. To je nápad, přinese zapalovač. Nic se ti nestane, já suším na to ruka. Tak poslukájo, i mezi lidmi se říká, že z pravidlo nic nepálí. Pohlaďte plamen. To ona mi dala sešenou borůvku. Cože? Kontrola borůvek. A kde máš tu rukou? Já jsem ji ztratila, když jsem si ji tancovala. Bylo to opravdu jen kvůli tomu tancování. Víš, jaký trest tě čeká? Ne. Budeš sloužit mezi čerty pekla druhé kategorie a tohle tanečníka jsem sebou. Tak. No a my jdeme. Pro mě
prvotřídní zrnadlo, hnazdělý. Struhuji nám dobře, chlapče, a já ti slibuju, že s tebou nebudu čískat ozen. Dále pozor, fambula bambula, puf puf puf, ať jste ve struhadlu na zelí. Jaká, žádný fambula, ale ty suši nám přiná stavu. Ty jsi jí snědl? Jo. No to je malé. Teďka tě nemůžu proměnit na nic užitečného. Blblbl, Lucifere, další příšerný malé hlas, malé příšerný. On totiž Petriku z data řekl, že s ním šel všichni čerti, a ne čertice. No jo, no. Nekřiš na mě. A to zase nemůžeme proměnit na nic užitečného, protože jsi jel blbou borůvku. Jsi jel borůvku? Jo, borůvku. Co kdybychom mohli učit na čerta, stejně nás tu málo. No jo. To je dobrý nápad, na čerta. Tak si tak sedni. A kamarádičku, teď, když máme službu, tak jsme v pekle nejdůležitější. Přes nás ten nikdo není. Ale povím ti, na to, že jsi u nás půl roku, jsi udělal obrovský postup. To já na to čekal 200 let a teď to má za půl roku. Na, vem si. Díky, nechci. Proč? Musíš. Proč? Nechci. Víš, proč je mě díky se lazerí? Protože jim asi chutná, ne? No to taky, ale protože pak mají to správný šklep. No, tak si vem. Je to síla. Ty budeš strašný čert, dobře, že z tebe neudělali tu struhadlu. Když máme čert, tak až tam pořádný. O tebe strach nemám, ale ta nefiska, ta dopadla, co viděl si, jak vypadá? Jo, je mi jí líto. Tobě je jí líto? Prosím tě, je nafoukaná jako všechny čertice první kategorie. Povyšují se na nás, tvrdí o nás, že jsme hloupí, prosím tě. Ale ona je tady nešťastná. Ona je nešťastná? Ty jí lítuješ? Říká se, že tě do pekla dostala ona. No, to je pravda, ale pak mě zachránila. A tak si myslím, že musíme nejdříve vždycky vidět to dobré, než to zlé. Prosím tě, nezahladí nám sem takovýhle věc, jo? Říká se, že s tebou vůbec nechce mluvit. Čerka mi to vzal. Pekáš, pekáš, druhému R5! R5, to bude zase kolobr za he. To je klapně zblázní, už mám na mě 4 holy stěny a postav he. Proč tak, že ne? No to se nedí, to je starý pekelný zákon. Jak někdo řekne čertové, ten si to musí okamžitě vzít. A proto je tady toho harampání tolik, jo? A jak měl někdo řekne čertové? Povídá vám, paní čert, nikdy nespí. No to není možný, kdyby na to, že musíme za všechny platit dluhy, když někdo řekne černu byl dlužen, na to už jsem si zvykl, že musíme za lidi odnášet věci, když někdo řekne čertové. Na to už jsem si taky zvykl, ale že nespíme? Ha, už mu zbyl jenom 4 holé stěny. No jo, ale teď ta postel je docela pohodlná. Je dobrá, ale znáš ty, něco jim přelít přes nos a už jim není dobrý. Nemám pravdu? Jo. Nemám pravdu. Jo, máš pravdu, máš. No, promiňte, já už se mi nemohu unést. Nevadí. Sedmou jsem přespala. Je to tady možná nuda? Ne, my nevíme, kam skočit. Aha, já myslela, že se tady hodíte v teple a hrajete bariát. Ne, to nám Lucifer zakázal. To nám zakázal. A proč pak? Asi protože prohrávám. Hlava to upadlová. Ne. No, prohrávám. Ale zakázal to proto, že bylo moc práce, víš? Není čas. Tak si ho udělejte. Ne. Neprovokuj nás, neprovokuj. Jste hloupý, ustrašený chudák. Bezezube, slyšel jsi, zase se nám pohnívá. Slyšel jsi, že jsme chudáci a máme strach. A má karty. Co to? Má karty. Ale to jsem slyšel, že má karty, ale mě zajímá ten strach, že my máme strach. To není pravda. Tak mi to rozkažte, co? Pojďte si zahrát. Ne. Tak jenom jednou. Jo, mohouši, pojď si zahrát karty. Co je? Karty si jenom zahrát. Nemám čas, mám službu s Kouskem. Co to? Jen a to tam povídá sám. No,
se zube, někdo chce čekat starého. Já myslím, že špatně slyšíš. A ty za to nehraš karty? Co to? No čerta starýho, on mě nemá čas. Někdo chce čerta starýho. Ale my jsme čertí a musíme lidi strašit a nahánět jim hrůzu a strpčovat jim život. Já musím strpčovat jim život. Vy jim ho poslavujete. Když si na světě někdo vzpomene, že jim přitáží nějaký darba, tak řekne čert love a vy ho pěkně odnesete. Co to? Že prej ho odneseme. Víte, jak by mnoho lidí věří, co se stalo? Kdyby se na něj zkašlalo a nechalo je v tom, co si navaří. Ať si pomůžou sami, ať pomůže jeden druhýmu. Na, to mě to je. A jaká pro tu na. No, třeba ten Marián. Tudle pekelný nudle. A co když přijde kontrola z pekla první kategorie, tak jsme odvaření. Momentálně odvaření. Tak jim něco naložíme. Co to? Jakože jim nalžeme. Co to? Nalžeme. Oni tam totiž taky myslí jenom na své půdy. Myslí na své půdy. Co to je za pořádek? Pět říšníků vám tady svítí. Jak to, že čerti ještě nevyrazili? Nechce se jim, hrajou karty a jí vízejí. Jak to, že se jim nechce? Nepiska jim to řekla, prej se zbytečně jdou na lidi. Co vysvětlila? Jak zbytečně? Ty to přece mají v popisu práce. Čerta by to zpráva. Já jejím šestá. Ještě se rozvítí čtyři a bude to prd pohle, pekla první kategorie. Víš co? Já to odnavím sám. Ono přiznání je polehčující okolnost. Tak říkáš, že hrají karty a spou se zemí. A zpívají. A ona zpívá, že to není. Tak na to se musíme podívat. Jistek jsem. Tedy novou karty novou. A kde je Mephisto? Mephisto, tam ta šla zase spát. Ale já...
Pekín zařekla. No jo, ale co když se bude bránit? Neboj, nebude. Tam se hrozně ráda, takže s ním natočíš a ještě jim zvlášť radost. Radost? Proč já bych jí měl dělat radost? I tak, to já můžeš proti. No tak dobře. Rychle nástroje. Já s ním mám to zatočit, potrestat.
To myslíš, no krásně zatočit, potrestat. A jo, tak šup, jděte pro ní. Ale rozumíš, to musí být trest s velkým T. Set sakramentský trest. Ty slova umělat nahoře, jenom trknout. A proměnit měnit se musí každý sám. A to je mnohem těžší. A ty myslíš, že já to nedokážu? Uvidíme. Uvidíme.